Hezký nedělní večer, vážení diváci, je bronzová neděle, druhá adventní neděle. A měli bychom tak jako spočinout, co jsem to říkal ve zprávách, tak doufám, že už jste se uklidnili z toho nakupování, schánění a možná snad i odpočinuli případně zbobování bobování nebo lyžování, protože tento víkend začala oficiálně lyžařská sezóna. Tak pojďme jasně a stručně pár glos k politice. A já bych dneska byl takovej ostřejší. Téma je v zásadě moc lobbystů. Jak moc je prolobovaný nekonečný biznis? Nekonečný biznis je biznis se zdravím. Protože lidé se rodí, lidé stárnou a nemoci přicházejí. Pokud máte postavení na. trhu takové zdravotnických služeb, že v nějakém místě vlastníte nemocnici, tak upřímně o práci nouzi mít nebudete, protože se lidé rodí, protože lidé stárnou, protože nemoci přicházejí. Je jedinou otázkou, kolik za to dostanete. A protože všichni platíme zdravotní pojištění, tak lobistické skupiny, které vlastní ty nemocnice, které vlastní distribuční společnosti na léky, někčí stříkačky, zdravotní pomůcky, různé přístroje a tak dále, tlačí na ministerstvo zdravotnictví, Podívejte se, my si zasloužíme za to nebo ono větší platbu od zdravotních pojišťoven. A pak jsou ty zdravotní pojišťovny, kde je prostě velká kasa, kam my všichni posíláme každý měsíc to pojištění. A ministerstvo zdravotnictví rozhodne prostřednictvím úhradové vyhlášky, co se z toho obrovského žoku peněz vypustí do kterých oborů a tak. Samozřejmě, že je to strašně prolobovaný. Úplně prolobovaný. Takhle, snaží se to prolobovat tak, aby měli vliv na úhradovou vyhlášku. To je jasný. Prolobovaný, prolobovaný obor je samozřejmě potravinářství. To je jasný, protože lidé přeci pořád jedí. To je nekonečný příběh. Bez výživy lidstvo není. Je to nekonečný příběh, kdy každý den lidé vemou svoje peníze a jdou nakupovat a kupují si jídlo. Je to nekonečný biznis. Školství. Samozřejmě, rodí se děti. Nemusíte mít jako obavu o tom, že by nebyl dostatek zákazníků. Máte jenom obavu, kolik za to dostanete, stejně jako u zdravotnictví. Zřídit si na dobrém místě soukromou školu, která má slušnou pověst, je nekonečně zlatý biznis. Protože každý rok dorostou do věku školního další a další děti. A tak. A já jsem se chtěl podívat na ty potraviny, to, to bylo jako vliv těch lobbystů. Jo. Já jsem se chtěl totiž podívat na ty potraviny, které mě štvou. Ono to vypadá, že jako nekonečná ruka trhu všechno zařídí. Že ta neviditelná ruka trhu, to by si říkal Václav Klaus, zařídí to, že budou přijatelné ceny. Že trh, když ho necháme působit, tak prostě všechno zvládne. No jo, ale ono to tak není. Pokud to platíte ze zdravotních z, z veřejných peněz, tak prostě někdo musí třeba ve zdravotnictví rozhodnout, kolik bude nemocnic, jak, kolik bude možné ze zdravotního pla pojištění platit zubařů a tak dále. A na tom není nic špatného, jo? To, to je jako jenom povinnost státu ten, ten trh jako otevřít, nechat, nechat působit. A to, to, ne, to není administrativní zásah, Nemůžete všechno nechat jen tak být, jo? U toho školství je to to samé. Jo. Není možné ze veřejných peněz postavit nekonečně školek, protože zrovna teď je poptávka. To je možné, ale to je pak chyba, protože až ty děti z těch školek odrostou, no tak ty budovy budou úplně zbytečné. Proto se to musí pečlivě počítat, pečlivě řídit. To je logické. A to není nic proti, tom, proti trhu. Pokud, a to, to, to jde z veřejných peněz, pokud Stát zdeformuje a nebo nechá zdeformovat třeba svoji liknavostí, neschopností svých úřadů, uh, trh, který ožebračuje lidi, který z nich vy, vy, vytahuje peníze a nechává nepřiměřené zisky nějakým korporacím, tak Stát musí zasáhnout. Ne proto, že by to bylo netržní, ale proto, že už předtím ten trh zdeformoval. O čem mluvím? Viděli jsme minulý rok energetický jako firmy, jak nás voholili na kost, jo. Využili tu příležitost a voholili nás na kost. Ty 100 miliardový zisky prostě vidíme, odkud se asi vzali. No, my jsme solili za elektřinu každý a, a, a za plyn každý, každý měsíc a, a vysolili jsme jim stovky miliard, který oni teď mají a mají radost a zažívají. A u toho potravinářství, podívejte... V Polsku e, mají novináře, který udělali nákup, myslím, někde u náchoda v Lidlu a na druhé straně hranice taky v Lidlu. A ten nákup byl v Polsku o 70% levnější. To jako není e, náhoda, jo, To není, tam něco je špatně, logicky. Já, já vám to jako vysvětlím. E, špatně je tam to, že jsme tady dovolili, že na trhu výrobců potravin a distributorů potravin, co jsou ty řetězce, jsme nechali zdeformovat ten trh. Jo, přes šede, skoro 60% trhu těch řetězců mají dvě německé firmy. Jo. Jedna se jmenuje Rewe, ta má Billu a Penny Market, a druhá se jmenuje Schwarz a ta má Lidl a Kaufland. Ja, hele... Já vím, že teď zástupci jako těch firm tady budou říkat, jsou kupkecá, my máme ty firmy oddělený, my ty ceny nekoordinujeme a tak dále a tak dále, ale prostě to není pravda, takhle to prostě je. Jinými slovy, ta konkurence je tady, no, omezená a umožňuje dosahovat mimořádných zisků. Což vidíme na tom, že ceny potravin jsou v Česku dokonce vyšší v některých segmentech nebo jako částech než v Německu. Podstatně vyšší než v Polsku, podstatně vyšší než na Slovensku a dokonce vyšší než v Rakousku. Takže takhle. Druhou věcí, kterou jsme tady udělali zásadně špatně, je ta představa, že so, potravinová soběstačnost a české potraviny znamená automaticky levnější potraviny. To je úplná blbost. Jo? To je úplná blbost, protože to funguje přesně opačně. Dřív jsme slyšeli slova jako ochrana českého trhu. Jo. Ochráníme český trh a to znamená, a zachováme pracovní místa a budeme mít levně. Když jsme stoupli do Evropské unie, no tak tohleto odpadlo, jo. protože jsme otevřený jako trh. Takže jsme to nahrodili termínem potravinová soběstačnost. A automaticky samozřejmě, když jdeme do obchodu, a, nebo potravinová soběstačnost a národní hrdost. Jo. Stát tady podporuje e, české výrobky různými těmi, e, česká klasa nebo jak se to jmenuje a takhle. A, a říká, kupujte české potraviny, e, uděláte dobrou službu českému zemědělství. A to je úplná kravina. Jo. To je úplná kravina. Jediný, kdo na těch vysokých cenách Nevydělává. jsou čeští zemědělci. Jo. To znamená to, že český zemědělec produkuje třeba, jsem někde četl, vepřové maso se ztrátou. Čím víc budete kupovat českého vepřového masa, tím větší tam bude ztráta. To znamená, že čím víc koupíte českého, já teď nevím, jestli aktuálně je vepřové maso se ztrátou, ale viděl jsem reportáž, kde jeden zemědělec počítal náklady na chov prasat a výkupní cenu vepřového masa a říkal, no, mě to tady prostě nevychází. Já tím chci říct si to, že to, že kupujete české potraviny, to, že máme v hlavě, že potravinová soběstačnost znamená levné potraviny, je opravdu blbost. Protože už od socialismu tady máme na straně těch výrobců potravin, to znamená zpracovatelů, veliké holdingy, obrovské holdingy, jako je třeba Madeta, největší zpracovatel mléka, vyrábí mléko, síry, máslo, máte tu znáte. Agrofert, obří holding, který jehož jako záběr je od masa přes mléko, pekárny a tak dále. A zase malá konkurence, stejně jako u těch řetězců. Jo. To, že si tady budeme lhát do kapsy, že podporou čes českých potravin, kupováním českých potravin, zachraňujeme český zemědělství, tak já říkám, to není pravda, protože jestli se někdo musí umravnit, tak jsou to ty řetězce a ty výrobci těch potravin, ty zemědělci, ty už jsou bytý dostatečně. Jediný, kdo na tom opravdu nevydělává, jsou ty zemědělci. A co s tím? No Ježíši Kriste, máme tady úřad pro hospodářskou soutěž, co tady dělají? Co ten úřad dělá? Ano, úřad pro hospodářskou soutěž není žádným akčním jako úřadem, který by dokázal zasáhnout. To je byrokratický moloch, kde je takový právnický hnídopichování. Ty řízení tam trvají léta. Je celá sorta právníků, kteří jsou specializovaní na, na řízení úřadu pro hospodářskou soutěž. Trvá to tam roky a je to zcela neakceschopný. Vždyť se podívejte, co udělali teď, když ministr zemědělství říkal, že uh, ty řetězce nezlevněj, když stát snížil DPH, že naopak zdražejí o 10%, on řekl, že ho to mrzí, nebo že je zklamán, nebo něco takového. Přeci v takovém případě okamžitě má nastoupit úřad pro sporářskou soutěž. A tu situaci na tom trhu uh, jako řešit, když vidíte, že tady ta konkurence nefunguje. Což jsme si řekli na případě těch řetězců i těch výrobců. Tak kdo má zasáhnout než ten stát a nechat ten trh, ať je volný, ať není takhle sevřený, sevřený těmi oligarchickými skupinami, rozumíte? Protože ke zlevnění cen potravin dojde, až zlevní ty řetězce a i ty výrobci. A teď jeden hází odpovědnost za druhýho. Jediné, kdo se nemůže bránit, jsou ty zemědělci, že jo? Takže jiná cesta, než sem pustit jako zahraniční konkurenci. Uh, regulovat ty řetězce, ať nás takhle nevodírají, opravdu není. A pokud to nedokážou, pokud to nedokážou, a ten úřad pro hospodářskou soutěž řekne, dobře, 30 let jsme tady nechali deformovat ten trh řetězců, nechali jsme tady vyrůst tyhle obří skupiny, tyhle ty Kauflandy a Teska a, a Billy a, a tak dále, který ovládli ten trh. Nechali jsme tady vyrůst ty obrovský konglomeráty, jako je Agrofer, který ovládli tu výrobu. A teď se navzájem, oni hází odpovědnost jeden na druhý, kdo na tom vydělává. A pak si přečtem účetní závěrky, kde jsou miliardové zisky. No takový úřad pak je úplně zbytečný, protože jsme ho zdeformovali taky. Já nevím, co k tomu jinýho říct. A prosím vás, až vám zase někdo bude říkat, že potravinová sobě, soběstačnost vede k levnějším potravinám, to je možný ale ne v České republice, jo. kde Madeta při každém pohybu si stěžuje, že má málo peněz, že když nedostane tu nebo onu dotaci, tak uh, už bude ztrátová, že to zavře a že bude vylévat mléko nebo vyvážet někam a tak dále. To, to jsou jako řeči. Jo. To jsou prostě jednoduše řeči. Já vám garantuju, že jak tyhle ty obrovský výrobci, tak samozřejmě ty řetězce na té situaci teď prostě královsky vydělávají. A jediný, kdo, jak bych to řekl, raje držkou v zemi, jsme všichni my, který si vememe ten uh, vozejk a, jdem a koukáme, jak péro z gauče. Já jsem si všiml, že studentská peče čokoláda stojí 100 korun u nás v obchodě, 94 korun. Já nechci do toho mluvit, jo. já nejsem expert na uh, potravinářství ale výrobní cena studentský pečetě určitě není 90 korun. Jo. V našem obchodě stojí 94 korun jedna studentská pečeť. A když to začal řešit ministr zemědělství, tak je zklamán. Úřad pro hospodářskou soutěž naštěstí neřeší nic. A minister financí je prý rozezlen. Tak vám pěkně děkujeme. Zděkujeme.